Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná nula prázdný trojúhelník. Jako tradičně začneme prvním cvičením, no a vy jako tradičně si přečtete zadání. Je trošku delší, vy to zvládnete, tak já chvilku počkám. Přečetli jste přečti, Utvoř otázky a odpovědi a napiš. Menší, větší, rovná se. Čím začínáme? Začínáme čtením. Emma má tři listy, ale já můžu říct, jaké to jsou listy. Kdo pak si to pamatuje? <tějí> kaštanové, takže ještě jednou. Emma má tři kaštanové listy. Ála má tři kaštanové listy. Máme přečteno, takže teďka utvoříme otázku. Kdo má více, kdo má méně? A nemají náhodou holky stejně? Podíváme se na obrázek. Emma 1, 2, 3 odpovídá, Ála 1, 2, 3 odpovídá. 3, 3, je to jasné. 3 rovná se 3, doplňují znamenko rovná se 3, rovná se 3. A po otázce následuje odpověď. Ema i Ála mají stejný počet listů. Mají prostě stejně. Tak jdeme na druhou část úlohy. Čteme. Pepa má nula listů. No, tohle to jsou jaké listy? To je dub, takže ještě no. Pepa má nula dubových listů. Ještě lepší řečeno. To tady napsáno není. Pepa nemá žádné listy. Čteme dál. Máma má jeden dubový list. Tak, kdo má více, kdo má méně? To jsou ty otázky. Pepa, nula. Není tady nic, to se nedá namalovat. Máma, jeden list. Jasně, vidím, že nula je méně. Jedna a dopíši znamenko menší. Nula je méně než jedna. Nesmím zapomenout po otázce na odpověď, Pepa má méně listů než máma, a nebo taky, jak by se to dalo ještě říct obráceně, máma má více listů než Pepa. Dokončíme cvičení. Ela má čtyři listy. A zase otázka jaké? Tak mně se tohle to plete. Tohle byl dub, tak tohle bude buk. Tak. Ela má čtyři bukové listy, Ola má nula bukových listů. Kdo má více? Kdo má méně? Ela nebo Ola? Podíváme se na obrázek. Ela, 1, 2, 3, 4, Ola, nic. Takže jasně vidím, že čtyři je více než nula, doplňuji znaménko. Je větší, no a odpovídám, že Ela má více listů než Ola, nebo také, že Ola má méně listů než Ela. Přesvědčíme se, já si myslím ano, že jsme pracovali správně, máme to při porovnání úplně stejně, no a ještě by to chtělo trošku procvičit. Tak, budeme tady sestavovat to porovnání. Začnu vždycky od levého obrázku, tam není nic. No a teďka musím doplnit už, protože takhle to budu potom psát, znamenko je větší, menší, no nula je méně než 3. Výborně. Tak, další. 0 je méně než 5. A teďka pozor, 1, 2, 3, 4. A teďka to tady zrovna spočítám 4. Takže 4 rovná se 4. A tady 1, 2. A teďka zrovna spočítám, tady je 5. Takže 2 je méně než 5. A teď už dám prostor vám. Diktujte. 1 je větší než 0. Ještě diktujte, nebo ukazujte. 4, je více, je 0. Ještě tady bude určitě něco. Pozor, 0, méně, je 1, nespěchám, stačíte. Mi to? Tak teďka pomalu, 5, je více. Nebo je větší než nula. Tak a ještě pozor. 3. Podívejte se ještě sem. Ano. Je větší než 1. Tak a ještě tady je příklad, a já si myslím, že bychom toho mohli už nechat. Takže poslední příklad na procvičení a vrátíme se. Takže tímhletím cvičením jsme si zase zdokonalili v porovnávání.